Lehla mě, jo, tady, tady, po schodech. Musíme, já bych měl jít první. Zívej. Já si fotím také. Thank you.
Nebylo moc snímat, kdyby jsi to tam chtěl rychle cvaknout nebo nic. Vylezu, vole. Ani píču. Ani píču. Jsi silou. Dolu. Nedám. Vyhaj na důchodci. Poslední těžší vysek. Dobrý. Hodina a půl, dobrý čas, ne? To vyšlo? To jsme to o dvě hodiny si zkrátili. Ty vole, jaké panoramata.